Vydejte se s námi znovu do krajiny, která je svou pestrostí nekonečná. Do krajiny našeho domova i domova mnoha pozoruhodných rostlin a živočichů. Naše putování pokračuje v nejvyšších horách Čech. Žádné hory Evropy se jim přírodní pestrostí nevyrovnají. Jsou ostrovem tundry uprostřed kontinentu. Bezprostředně na ně navazují jiné hory, mnohem nižší, s krajinou připomínající pro změnu severskou tajgu. Krkonoše a Jizerské hory. Horské souostroví s krajinou, která pokaždé překvapí. Nad Hejnicemi se zvedají severní srázy Jizerských hor. Jimi se bez náznaku podhůří na jediný nádech celé vzedmou. Severní svahy Jizerských hor jsou dnes v české krajině raritou. Takto strmě se našim sousedům jeví skoro všechny naše pohraniční hory. Ale jen tady je porůstají tak rozsáhlé horské a podhorské bučiny. Rozlohou bezmála 30 km čtverečních jsou jizersko-horské bučiny dokonce naším největším souvislým komplexem listnatého smíšeného lesa. Krajina Frýdlantského výběžku pod horami je ještě barevná podzimem a zalitá sluncem. Ale ve stejnou chvíli, jen o pár set metrů výš, vstupujeme do hustých mraků a mrazivého vzduchu. Hranice mrazu na svazích hor kopíruje vrstevnici. Jakoby ji někdo narýsoval. Vrcholky hor přes noc pocukroval první letošní sníh. Na půl roku se stanou zimním královstvím. Teprve záhranou severních srázů uvidíme typickou tvář Jizerských hor. Náhorní pláně. Prostará pohoří českého masívu jsou zarovnaná temena kopců typická. Jen pár vrcholů převyšuje pláně ještě o dalších 100 či 200 metrů. Zdobí je výrazná vrcholová skaliska. V okolí vrcholu Jizery rostl velmi cenný horský smrkový les. Prales Jizery. To, co příroda pěstovala po stovky, tisíce let, bylo během několika málo let na sklonku 20. století zničeno. Tepelné elektrárny na polsko-německém pomezí produkovaly tolik emisních látek, že lesy v Jizerských horách s výjimkou těch listnatých skolabovaly. Dnes už jsou jizersko-horské pláně znovu zelené a člověka ani nenapadne, že ještě před 20-30 lety byly téměř holé. Po několikaleté přestávce se náhorní plošinou znovu ozývá tesklivé houkání naší nejmenší sovy. Kulíček nejmenší sice do horských smrčin a na pláně zalétá za potravou, tu si ale odnáší do hnízda ve starém stromě na svazích hor. Sovy svou kořist zpravidla zhltnou naráz, netrhají ji. Nestravitelné zbytky vyvrhnou. Na to, jak je malý, unese poměrně velké úlovky. Může to vypadat, že kulíšek se v hnízdě poněkud umazal a neví, jak z toho ven, ale ve skutečnosti dobře ví, co dělá. Veškeré nečistoty je třeba z hnízda odstranit. I zde platí, že čistota půl zdraví. Jsou místa v Jizerkách, kde se čas jakoby zastavil. Třeba jedna z nejvýše položených, trvale osídlených osad v Čechách. Krajinářsky velmi působivé místo mělo i svou vlastní školu, jednotřídku, ze které je dnes muzeum. Dominantou Jizerky je nápadný čedičový vrch Bukovec. Pod ním se choulí jednotlivé chalupy a statky postavené při sklářské huti.
Mezi chalupami se zbíhají jednotlivé pramenné stružky několika potoků. Společně utvářejí kulturní horskou krajinu uhrančivé krásy, kde má člověk k přírodě pořád blízko. Bezprostřední okolí Jizerky je proslulé svými rekordně nízkými teplotami. Jedná se totiž o mrazovou kotlinu, ve které se v zimních měsících rozlévá neviditelné jezero chladného vzduchu. Jde o jedno z nejchladnějších míst celé střední Evropy. Jakoby tady bylo pořád slyšet vytí vlků, které horám člověk dávno vzal. Už se z hor neozývá ani tokání tetřevů. Jen s velkým štěstím se v předjaří a brzy z jara dají zahlédnout tetřívci. Vlastně spíš zaslechnout. Jsou totiž velmi plaší. Před východem slunce se na tokaniště, kde už přešlapuje pár zaujatých slepic, slétají první kohouti. Námluvním tancem s výstavnými ocasními pery projevují samicím svůj vážný zájem. A zároveň sokům podávají informaci o své síle. Hned za osadou Jizerka se rozkládá stejnojmenné rašeliniště. Průmyslová těžba rašeliny na něm probíhala ještě v druhé polovině 20. století. Jádro rašeliniště s mnoha jezírky naštěstí přežilo. Ale i na vytěžené plochy se spontánně vrátila původní rašelinná vegetace. Člověk a jeho dílo jsou jen kratičkou epizodou v příběhu hor. Jak přišli, tak se vytratí. Jiných rašelinišť jizerských hor se naopak lidská ruka prakticky nedotkla. Vývojově velmi staré rašeliniště jsou takzvané rybí loučky. Zahrnují i bezlesí s otevřenou plochou rašeliniště. V jizerských horách najdeme rašeliniště doslova všude. I vrcholy hor jsou ploché. Tím spíš kopec, který se tak přímo jmenuje. Podívejte se, jak taky může vrcholek kopce v českých horách vypadat. Na ploše jen o něco málo větší než fotbalové hřiště jsou rozesety desítky malých rašelinných jezírek a tůní. Vytváří strukturu řad opisujících část kruhu jako nějaké letokruhy. Takové uspořádání souvisí s dobou ledovou. Než se do těch dávných časů vrátíme, zůstaňme ještě chvíli u samotných rašelinišť. Dříve se zde chytali zpěvní ptáci, do klecí pro potěchu, na talíř k snědku. Možná, že už tenkrát mělo největší rašelinné jezero Jizerských hor tvar srdce. Rašeliniště svoji podobu nemění až tak rychle, jak by se mohlo zdát. Na hranicích s Polskem má příroda Jizerských hor pořád nerušené útočiště. Rozsáhlý komplex rašelinišť a podmáčených luk v okolí řeky Jizery je domovem mnoha vzácných druhů. Jizera se na velké jizerské louce klikatí bez počty meandrů. Na rašeliniště navazují pastviny a izolované skupinky stromů připomínají spíš park než horskou krajinu. Horské lesy jsou dnes jiné, než byly ještě před pár desítkami let. Ale zvláštní syrová nálada z odlesky melancholie je v Jizerských horách přítomna pořád. Jsou z kamene stejně jako z vody. Kdybychom nevěděli, že už se jedná o jiné hory s jiným charakterem, jménem i historií, klidně bychom si mohli myslet, že teprve na levém břehu Jizery se začínají Jizerské hory zvedat do svého výškového maxima. Ale tato unikátní krajina na východ od Jizerek má své proslulé jméno. Nejvyšší hory země i celých Sudet. Ve starověku se jim říkalo právě Sudety, což je jméno pravděpodobně keltského původu.
Když se v 16. století poprvé objevil název Krkonoš, byl ženského rodu. Ta Krkonoš. Nebo taky ta Krakonoš. Krk či krak se ve staroslovanštině říkalo kosodřevině nebo zakrslým horským formám stromů. Nic vyššího mezi Alpami a Skandinávií v krajině není. Tak jako ve všech našich pohořích, i v krkonošských lesích by bez lidského vlivu rostly nejčastěji buky. Takto si Krkonoše představuje asi málo kdo. A přitom právě tak zpravidla vypadaly horské lesy kolem 1000 metrů nad mořem. V nejvýchodnější části Krkonoš se takový bizarně vyhlížející les dochoval. Dříve to byl les pastevní, ve kterém se hospodařilo. Můžeme být pravidelnými návštěvníky Krkonoš, ale jejich pravý charakter nemusíme spatřit ani jednou. Jen někdy se hory před člověkem otevřou. Smrk stepilý je tady doma. Naučil se růst tak, aby odolával tíze sněhu. Na jediném místě nejen v Krkonoších, ale celých Sudetech, v ledovcových karech Kotle, však šplhá k horní hranici lesa buk. Buk mezi klečí je na sever od Alp ojedinělým zjevením. Jako bychom ty ledovce ještě mohli zahlédnout. Když před několika tisíci lety vrcholila doba ledová, vytlačili alpské ledovce flóru i faunu hluboko do podhůří. Odtud se přes Šumavu spousta těchto druhů, mezi nimi i kleč, dostali až do Krkonoš a Jizerských hor. Podobným principem, jen v nesrovnatelně větším měřítku, se do Krkonoš dostali druhy severské. Skandinávský pevninský ledovec se před Krkonošemi zastavil, ale svým chladem je zásadním způsobem dlouhodobě ovlivňoval. Rostliny, které až dosudet zavlekl v opakovaných vlnách, našly v Krkonoších často jediný svůj náhradní domov, který jim vydržel až do dnešních dnů. K takovým druhům patří typická skandinávská lahůdka. Setkání a prolnutí glaciálních reliktů s alpskými druhy učinilo z Krkonoš místo s největší pestrostí přírodních stanovišť ve střední Evropě. Biodiverzitou. K tomu se přidávají krkonošské endemity, kterých se dopočítáme ke 30. Jedním z typických obyvatel nehostinných míst nad hranicí lesa jsou lindušky. S prvními ranními paprsky sbírají mezi kapkami rosy na horských loukách prokřehlý hmyz. Mimoletní měsíce jsou odkázány na semínka různých trav, za kterými slétají do nižších poloh. Krkonoše měly minimálně 11 karových a 2 údolní horské ledovce. Ty změnily tvar horských údolí, kterými sestupovaly z hor. Z písmene V, klínového tvaru zakončení horských dolin, vytvořili tvar písmene U. Nejmohutnějším krkonošským ledovcovým údolím je Obří důl. Ledovcový splas zde byl dlouhý až 4 kilometry. Překonával výškový rozdíl bezmála 1 kilometru a silný byl přes 100 metrů. V Obřím dole můžeme pozorovat 3 samostatné ledovcové kary. Místa, kde měl led takovou sílu, že drtila skály. Horní hranice lesa tady má takzvanou zálivovitou formu. V místech pádů lavin se stupuje bezlesí hluboko pod horní hranici lesa, kdežto na hřebíncích, kterým se lavinové proudy vyhýbají, rostou stromy až k samotné horní hranici. Tam, kde se na povrch dostaly odolnější horniny, třeba křemence, svory nebo ruly, se vytvořil fenomén kozích hřbetů. Na svazích těch, které se tak přímo jmenují, je rozsáhlé suťové pole.
Krkonošské kozí hřbety přibližují krajinu vysokohorským snům. Ale teprve, když hory v zimě zapadají sněhem, umožní nám představit si, jak drsný svět to je. Zlaté návrší, Krkonošské náhorní plato, subalpínský vegetační stupeň nad horní hranicí lesa. A přímo tady, 1350 metrů nad mořem, vstupujeme do jednoho z mnoha unikátních krkonošských náhorních prameništ. Pančavská louka, dobře chráněná neprostupnou klečí, patří k významným evropským mokřadům. Ploché temeno hor umožnilo vznik komplexu rašelinišť, na kterých se rodí známé české řeky. Každý pramen je vlastně složitým prameništěm. Každý má tu svoji louku. Do kotlů, dolů a jam padá voda nejvyššími vodopády u nás i v celé mimoalpské střední Evropě. Pak ale je zde pramen jedné z hlavních evropských řek. Místo kolem pramene se stalo prvořadým turistickým cílem. Ale nenechme se mýlit. Tento evropský veletok má svůj skutečný pramen vlastně jinde. Až daleko za obřadním kamenným prameništěm vzniká ze stovek drobných pramínků uvolňovaných prameništěm řeka Labe. Také ona padá přes okraj Labského dolu impozantním skokem. Voda v horských potocích je pořád ještě čistá tak, že se z nich dá pít. Alespoň někde. Čistotu vody dosvědčuje i přítomnost kdysi pro české potoky a řeky typické, dnes už velmi vzácné mihule. Mihule říční u nás už nežije. Tohle je mihule potoční. Když se minohy, nedospělé vývojové stádium mihule, přemění na dospělce, už nepřijímají potravu. Jediným smyslem jejich krátkého dospělého života je úspěšně se rozmnožit. Vzácným návštěvníkem krkonošských hřebenů je speciální druh slavíka. Podle modré náprsenky a jeho životního prostoru se mu říká modráček tundrový. Můžeme jej u nás spatřit právě jen v Krkonoších, kam pravidelně každý rok zalétá v počtu několika málo jedinců. K
Krkonoše byly vždycky bohaté na horskou flóru. Ale teprve člověk umožnil vzácným rostlinám sestoupit do nižších částí hor, čímž zásadně rozšířil areál jejich výskytu. Lidé totiž byli okolnostmi donuceni k tomu, aby hospodařili i vysoko v horách. Na odlesněných pasekách stavěli pastevci své první boudy. Způsobu takového hospodaření, kdy se stáda ovcí a krav přes léto vyhnala do hor, se říkalo budaření. Netrvalo dlouho a vysokohorská příroda díky pastvě sestoupila i o několik stovek metrů níž, než byl její přirozený výskyt. Tak vzniklo jedno z hlavních přírodních bohatství hor. Krkonošské květnaté louky. Na některých rostou početné populace vzácných druhů, například orchidejí. Prstnatec májový místy vytváří dokonce souvislé porosty. Tisíce fialových palic orchidejí na jediné louce. Sněžka. Nejvyšší hora Krkonoš i celých vysokých Sudet. Její tvar trojbokého jehlanu je notoricky známý, ale jak to, že jen Sněžka vyčnívá nad okolní pláně jako skutečná velehora? A ještě v takovém jehlanovitém tvaru, kterému se říká Karling nebo také Matterhorn. Sněžka byla vytvarována silou tří ledovcových splazů, především jejich zpětnou erozí během tání. Poslední ledovce z Krkonoš zmizely teprve před 6-7 tisíci lety. Náhorní prvohorní rovina pod Sněžkou je druhým ostrovem krkonošské tundry. Ale v porovnání se zlatým návrším mezi Kotlem a Violíkem je tohle stříbrné návrší a jeho okolí ve středoevropské krajině zcela mimořádné. Krkonoše jen několika vrcholky vstupují do čtvrtého, posledního vegetačního stupně planety. Arktoalpínská lišejníková tundra. Svět kamenných sutí a moří. Mráz lámal vrcholové skály a kameny do menších a menších bloků a balvanů. Vzniklou kamennou drť opakované zamrzání a tání doslova rozhýbalo. Při pohledu z výšky tak půda vypadá, jako by byla tekutá. Kamenné vlny stékají dolů a vytvářejí brázděné půdy. Krkonoše jen nakukují do posledního vegetačního stupně planety. Smáčejí v něm pouhé čtyři své nejvyšší vrcholy. Ale i to stačí k tomu, abychom si mohli uvědomit sami sebe v kontextu celé země. Stojíme na nejvyšších místech Evropy mezi Alpami na jihu a Skandinávií na severu, mezi Vogézy na západě a Karpaty na východě. Kolem fičí vítr a v sutích uvízl mrazivý dech zmizelých ledovců. Dočasně zmizelých. Všechno se pořád opakuje a zde to můžeme vidět skoro v pohybu. V Krkonoších a Jizerských horách vidíme zamrzlý čas. Mrazové vlny se ale zase jednou rozběhnou z hor po jejich úbočí. Žádné hory na stovky kilometrů všemi směry neumožňují to, co Krkonoše. Nahoře je člověk vystrčen ze středoevropské krajiny až kamsi na polární kruh. Kouzlo s časoprostorem. Malé české hory s velehorskými sny. Středový pilíř hvězdné klenby nad Evropou.